večer, děkuji Čivě, dobrý večer. Děkuji Čivě, dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Tak asi jste možná zaznamenali, že minulý týden si Prima prožila svůj vnitřní zápas s tímhle pořadem, ale nakonec to dobře dopadlo, protože ho odvysílala. Byl to teda samozřejmě taky možná vyvolaný ohromným zájmem médií. Ale ten zájem médií bych nepřisuzoval s dovolením tomu pořadu jako takovýmu, ale jaksi určitým instinktem médií, že jde o něco důležitého z hlediska principu, což si myslím, že tak je. A pokud jde o Primu, přiznejme si, nakonec to tedy odvysílala, což se mně zdá dobrý, protože nemůžeme přehlídnout, že ostatní televizní stanice podobné problémy nemají, protože nemají žádný takový pořady. A taky si přiznejme, že například televize Barrandov má čínský majitele, tam bych to už vůbec nečekal. A naopak, tam mají úplně speciální pořady. A myslím si, že pokud bude talk show, tak asi nebude v češtině. No, na druhou stranu mě zaujalo, že se dneska sešlo těch našich pět slavných nebo kolik ústavních činitelů, co udělali tu slavnou pročínskou výzvu a sami sebe ubezpečili, že udělali dobře. Možná se tak budou scházet každý týden a každý týden nám řeknou, že udělali dobře. Já si vzpomínám na slavný dopis pěti, nebo jak se to jmenovalo, to byli ty, co nám sem pozvali Rusy na bratrskou pomoc. Pak je teda vyšetřovali a nakonec byli osvobozeni většinou z důvodu úmrtí. Ale něco mě to taky připomíná. No a výrok ministra zahraničních věcí, že setkání s Dalajlámou by se dalo vlastně přirovnat, jako kdyby se kdysi před válkou sešel někdo s Konrádem Henleinem, mně přijde na ministra zahraničí výborná diskvalifikační ukázka toho, že by ve své funkci neměl zůstat.